akkor ez 5 gram. Zárgó quality. No life, no friends, no life. Wer das Rauchen aufgibt, bringt das Risiko tödlicher Herz- und Lungenerkrankungen. Takže to tady říká, když necháte kouření, omezíte tím riziko srdečního a plicního pičově. Kecá, tam je napsaný, že když necháte kouření, umřete na rakovinu plic. Republic, so thank you for coming, and we hope you in touch. Mají tady zajímavý pivo, jmenuje se jako tenhle klub Jupiter. A docela jsem tady dobře hrál. Jupiter. A Jupiter je kapela, která pochází ze Tutkova a hraje naprosté sračky. $2700 dali teďka kapele, která hrála po nás. Jak je to možné? Když my jsme nedostali vůbec nic! You have to say. He's very gay. Všichni. Všichni šumperáci. Jsou. Čuráci. Jo, a znovu. And I will never be aligned into the Czech Republic všichni again. Všichni šumperáci. Jsou. Čuráci! Bringe das Risiko tödlicher Herz- und Lungenerkrankungen. Takže, natáčíš? Violeta je moc krásná, velká a je to modelka a strašně moc jí miluju. Thank you so fucking much.